srpnu nikdo nepredikoval takový nárůst. A všichni jsou překvapení odborníci, že to tak jde nahoru. To je taková lež. V začátku jsme upozorňovali, žádali vládu, aby se připravila na druhou vlnu a je to zakotveno i v usnesení, které jsme 4. června za Piráty prosadili, prohlasovala je sněmovna a jasně uvádí, ať se vláda na tu druhou vlnu chystá. Připomínali jsme to samozřejmě přes léto a zase máme třeba konkrétní otázky na přípravu na druhou vlnu, shrnuté v otevřeném dopise z 13. srpna, probírané na následném výboru pro zdravotnictví. Kdyby nás byl na to někdo upozornil, tak samozřejmě bychom mohli říkat, že někdo něco zanedbal. Upozorňovali mnozí, nejenom Piráti, i mnozí další. Akorát pan premiér to nechtěl slyšet. Nehodilo se mu to do předvolebního marketingu. Je mi líto, ale odnese to pak bohužel celá země. Já si přeju, aby nedošlo k zahlcení zdravotního systému, aby nedošlo k plošnému vypnutí ekonomiky a proto teď bijeme na poplach a chceme, aby se vláda jednala adekvátně vážnosti situace. A to prostě růžová není.